Michal Vrbenský a Matěj Vocel postoupili do finále debla po setech 6-3 a 7-6, tak jaké to bylo utkání? No, tak z naší strany ne úplně moc povedený. Dneska jsme s Matějem moc nehráli dobře a jsme rádi, že jsme vyhráli, že jsme to dotáhli do vítězního konce. Viděl jste to také tak? Viděl jsem to taky tak. Vy jste už na začátku prvního setu soupeřům relativně rychle odskočili, tak s čím jste vyrukovali do toho zápasu, s jakou taktikou? No, tak to určitě jsme výbory trénovali ze začátku a moc se nehrálo na náš servis, takže tak jsme jim odskočili a pak, jak jsem říkal, začali jsme hrát nedůrazně a moc nám to pak nevycházelo. Co bylo stěžení v té druhé sadě, která byla hodně vyrovnaná? Stěžení tam bylo, že jsme si pořád breakovali servis na nulety, já jsem dal debla na nulet, David dal potom tři debly, takže taky nám pomohl. Pak celá ta druhá sada byla taková, podle mě z obou stran nepovedená, hrozně laciný chyby a bylo to těch pár míčků, o dva míčky v té druhé sadě, který jsme vyhráli my, naštěstí. Čeká vás finále, tak víte už, s čím do toho půjdete? Tak určitě půjdeme do toho zápasu, že ho půjdeme vyhrát, užít si to a... Děkuju moc a hodně štěstí.